Sali jste si o to, přemýšlel jsem nad tím, jestli to vůbec máme dělat nebo ne, ale přece jenom, jak vidíte, jsme ve studiu a budeme dělat rekapy, tentokrát k v 2024. Ale není to jenom moje zásluha, je to zásluha daná. <laughs> ahoj, Dané. Ahoj, ahoj, Vláďo. Já bych chtěl hlavně říct, že s Danem se známe, společně jsme hráli v americký fotbal v, v týmu hmm, Mustangs, ano. takže máme za sebou už takových deset let, co se známe. A pak máme velkou příhodu, která nás trošku propuje se Survivorem. Najdi, sleduj, hodnoť, Tak povídej, jak jsi to vnímal. No, známe se z castingu, nebo potkali jsme se na castingu, kdy vlastně si dostal přednost přede mnou, a já jsem byl na tebe naštvaný, <laughs> a jelikož se, a musím i přiznat, že jsem pár dílů díky tobě neviděl, protože jsem tě nechtěl vidět v televizi tam, kde, byl, kde jsem měl být já. Ale co už, odpustil jsem ti. Dan bude zastupovat tudíž vás, fanoušky. Je to tady z toho důvodu, protože já bych neměl asi ten správný pohled na věc, nebo bych některé věci vůbec mě nenapadlo, že by se na ně někdo mohl zeptat. Dan je připraven, bude sledovat sociální sítě. Ano. Jak vidím, připravil se tentokrát hojně. No, já chci jenom říct, a to je vlastně i pro vás. Tady to nebude čistě podcast, bude to takový pořad, kdy budeme si hrozně komunikovat i s váma. Budeme číst ty komentáře, vaše, co napíšete, ať je to buď pod našima profilama nebo na různých sociálních sítí. Budeme s váma soutěžit, budou tady hosti. Máme to pro vás připravený ranec, bude toho fakt hodně. A Nevím, jak to zvládneme všechno a doufám, že ano. <laughs> já jsem rád, že to všechno Dan zmínil, protože to je hlavně zásluha Dana, že tohle to všechno může být. Já nerad slibuju něco, co není úplně jistý, takže jsem i z pohledu toho podcastu byl hodně opatrný a jak víte, tak pokud jste se mě ptali, hele Láďu, bude letos nějaký podcast, možná jste postřehli, že na YouTube už nejsou videa ze, ze té loňské řady, já jsem je fakt stáhnul, nejsem na ně vůbec pišný, nelíbilo se mi to. Doufáme, že tentokrát, když to bude takhle profesionálně natočený, tak se mi to bude líp uh, moderovat. A budu z toho mít lepší pocit, když potom ten finální produkt ob, se objeví, a hlavně na ty vaše reakce, protože ty jsou pro nás asi to klíčový. Začneme teďka tím castingem. Dobro. Co říkáš na ten casting? Já jsem to někde už zmiňoval v rozhovoru, že jsem si nechtěl o těch lidech udělat názor jenom z toho, jaký mají promo a jaký mají za sebou, dejme tomu protože je tam tým celebrit, tak jak se nám prezentují celebrity, že je chci vidět opravdu na tom ostrově. Máme za sebou první dva díly, takže už nějakou představu o tom, kdo se mi líbí a kdo ne, mám, což je pro mě to klíčový, protože mi přijde, že v tomhle směru ty necelebrity mají prostě jako trošku nevýhodu. Z těch, těch 22 nebo 24 lidí, teď jen přesně kolik tam je, tak ty víš, kdo je herečka, kdo je MMA zápasník, máš k němu už nějaký cit, fandil jsi mu, nefandil mu, ale ty no lidi, ty prostě, ty teprve musíš poznat. A proto jsem se snažil trošku držet distanc od těch lidí z toho týmu Titánů a sklídnout se až na tom ostréle. No spíš mi popiš i tvůj pocit z toho prvního castingu, nebo jak to tady to probíhá. Já jsem schořil v prvním kole, kdy už dali rovnou přednost tobě a ne mě což ještě jednou odpouštím ti, ale popiš mi, už tam hraješ nějakou sociální hru, když tam vidíš ty ostatní hráče, kteří jsou potenciální vlastně už soupeři tvojí? To je otázka. Já jsem už na castingu opravdu hrál. Věděl jsem, že musím hrát tak, abych já byl ten, koho vyberou. Takže jsem to pojal jako soutěž s ostatníma a každý, kdo seděl na tom castingu na židli, byl můj nepřítel v tu chvíli. Jo? Úplně bez diskuze. Vím, že jsme si popřáli třeba hodně štěstí, ale v tu falešný. chvíli prostě ty chceš být vejš. Jo? Ale ano, i tohle je vlastně důvod, kterým, když někdo tím castingem neprojde, tak asi bude mít trošku zlost na ty lidi, kteří jsou do toho Survivor vlastně pozvaní a jdou tam bez té nutnosti si tím castingem projít. Na druhou stranu, pojďme si říct, tohle je naprosto běžná praxe a já už bych se nad tím nikdy nepozastavil. Prostě jsou tam lidi, kteří jsou nějakým způsobem populární, jsou už známí, jsou tam, protože ty lidi je znají, tím se zvyšuje ta sledovanost mm -hmm. a pak hold, ten zbytek lidí se musí o tu popularitu poprat. Jo, ale spoustu názorů je i takový, že by tam neměli být, uh, neměli být celebrity a že to má být jako americký survivor, který, uh, který vlastně tam nemá ty hvězdy. Na druhou stranu máš pravdu, uh, jenže proč furt něco srovnávat s americkou sérií? To je jako, kdybychom chtěli srovnávat americký život s naším. Prostě oni žijou úplně jinak než my. Jestli hmm. si někomu líbí Amerika, tak ať ta média zkusí vzít práci volno. Zjistí, že volno v práci v Americe nefunguje a bude moc rychle převracet tady k nám a řekne si to, a beru si teď denní dovolenou. Fakt ne, jako nesrovnáváme to. Mám rád americký díly, mám rád americké série, musím říct, že po té 40. dál už to není úplně ono. Někde jsem četl, že si mám pustit spíš australskou, že ta zůstává pořád takhle tokor, ale v té australské je celebrit teda hafo. Takže ať mi nikdo neříká, že bez celebrit by to bylo lepší. Na druhou stranu je skvělé, že zatím teda z celebrit se nepovedlo někomu vyhrát, vždycky to vyhrál někdo z lidu a tohle z toho téma je za mě prostě uzavřený. Máme tam tým 12 lidí, kteří jsou relativně známí a 12 lidí, kteří se teprve známými stanou. Někteří tam už jsou, kteří jsou známí, například je tam jeden herec, z čeho to bylo? Z toho se noc a den nebo den a noc. Teď nevím, jestli to říkám přesně. Nevím, jestli bych řekl zrovna herec. Pro mě je to aktuálně, <laughs> okay. myslím, že hasič. Myslím, hasič že... to je, ano. Je to hasič. Teď nevím, jestli správně řeknu jméno. Filip. A já si myslím, že ano. Ale Takže to je Filip. A uvidíme, jak se vykrystalizuje. Pokud jste viděli první dva díly, tak už tam měl svoji velkou chvilku, která je trošku. Kontraver, trošku kontroverzní <laughs> A ano, už se, už se dorou nahoru. No, to je právě super. Mně se to líbí, že vlastně se nezalekli těch, těch vězných men, který tam vlastně přišli. Ale jaký byl to tvůj pocit, když jsi byl na té pláži a už jsi řekl, je to tady. Je to tady, teďka už, teďka už za, chvilku, do, za chvilku budu mít nový domov v úlozovkách, novou dočasnou rodin, rodinu, kterou vlastně budu muset postupně vyřadit. Uh, cítil jsi nějaký napětí, nervozitu, teďka máš i nějaký štáb, který je určitě zatím? Je to wow efekt, protože ty si fakt uvědomuješ, že to, co jsi si ani nevysnil, se děje a jsi ze všeho překvapený. Koukáš, jak to funguje, tohle to bude teda místo, na kterém budeme bydlet, tohle je místo, kde budeme spát, jsou tady teda nějaký kokosy, které může teďko najít, sebrat nějakou větev večer na to, kterou tady budeme pálit, aby jsme měli oheň všechno je to strašně nový, všechno je to strašně silný a divný, jako je to, je to divný z pohledu toho, že jsi to nikdy nezažil. A když koukáš potom na novou sérii, tak se ti to samozřejmě vybavuje. Jakoby, jo? Takže ano, tohle to asi prožívají účastníci, co tam jsou. Uh, je to nepopsatelný. A teďka máš jaký pocit? Teďka to vidíš v televizi? Užívaj si vlastně tvoji milovanou hru, kterou Uh, ty se tam určitě asi jednou vrátíš, protože celou domu mi říká, že jednou <laughs> že se zdvojnásobí. A já ti říkám, že ne, protože snad už si mě vezmou a no si uvědomí, že bych tam měl být i já, ale to je na vás. A, ale co teďka, co na to říkáš? Závidím jim. Závidíš. Ano. Uh, i, kdyby, I kdybych měl tu závist zminimalizovat úplně na to nejméně, co se dá, tak už jenom z pohledu toho, jaký tam mají počasí. A jaký tady máme počasí my, tak prostě trávit uh, tři měsíce v Karibiku je rozhodně věc, kterou chceš zažít. Takže už jenom tohle z pohledu toho. Ani to nemusí být o tom, že mají hlad, že nemají kde spát a že tam budou muset bojovat a hrát sociální hru. Ale prostě jsou v tom Karibiku a ten je, ten je fakt nádherný. Máme tam už jedno účinkujícího, který nejí kokosy. <laughs> Co, máš pravdu. Co ty, na to poví, co ty na to říkáš? Nemají oheň? A tím jí jenom si, kokosy a nejí kokosy. Tím si mě teda strašně získal, protože on to vzal prostě jako chlap, který říká: Hele, mě ty kokosy prostě nedělají dobře, tak já jíst nebudu a budu hod na dětě. A za mě je obrovský respekt, že se k tomu takhle postavili. Vidět, že ten mindset má nastavený, prostě, že má nějakou cestu před sebou a tu si prostě nese a nenechá si, nenechá si s ní jako, nebo respekt je ale. Na druhou stranu, ve mně spadá z pohledu těch adeptů, kteří by to mohli dotáhnout do konce. Protože ten kokos je věc, která ti tam pomáhá zahnat jakoukoliv chuť na cokoliv kýdlu. A už jenom to, že něco přežvikuješ v puse, ti dodává pocit toho, že je přeci jenom něco jako jíš. A ty že bylo tak málo, a byla jenom třeba jednou za dva dny večer, že jsme si dali prostě hrneček rýže, trošku si se zasytil, tak ten kokos ale byla ta věc, kterou si každý den a prostě zrovna měl někdo chuť na kokos, tak se ptal, je někde kokos, někde něco otevřený, nebo mám otevřít novej a prostě měl si něco, do čeho si se mohl zakousnout. Jestli to chce Pirát zvládnout, bez toho dan z toho má můj obrovský respekt, ale v tu chvíli vím, že nemá šanci dojít do konce. To je začátku důležitý ta fyzická připravenost, nebo už jak se chová a jakou má sociální hru. Protože přece jenom už to vidíš, s kým se kdo baví a dělají se, začínají se dělat aliance. Vys už teďka v druhém díle už tam máme pár aliancí jak k tomu se ještě dostaneme. Musím si, že se mi líbí, že začali trošku rychleji zrát než v těch předchozích sériích že tam je vidět, jak se hloučkou, jak přemýšlejí o těch ostatních a jak už plánují, kdyby byl duel, koho do toho duelu posadějí. Za mě super. Asi už je vidět, že přece jenom, jak je to třetí řada, tak už, už není nad čím přemýšlet, už to má nějaké svoje pravidla. A jestli se bavíš jako čistě o Pirátovi, tak zatím si myslím, že s Pirátem přemýšlejí přesně tak, jako se vždycky myslí s těma lidma, co jsou silní. Teď je potřebujeme, protože potřebujeme vyhrávat jako kmen, ale ono se to začne lámat bude ta fáze, potřebem se zbavit těch silných, aby jsme měli šance vyhrávat. Takže klasický průběh. Přemyslíš už v tu chvilku, v těch prvních dílech na, na sloučení? Na to, kdo, kdo, vlastně s tebou půjde do konce? Jasně, slibuje se tam hory ale už přemýšlíš i na tady tím, jakoby tak až moc dopředu? Nebo jak, jak dopředu přemýšlíš? No, co vím, tak u nás třeba takhle přemýšlel Enrik, který už měl vymyšlenou pětku a trojku finálovou. <laughs> Já jsem se myšlel o tom, jak přežít ze dne na den. OK, ale vyšlo ti to. <laughs> já jsem měl vysněný 39. Takže já jsem fakt všechno chtěl hlavně jako udělat pro to, abych tam byl těch 39 dnů. To bylo takový číslo, který jsem si vysněl, že když to splním, tak jako jsem na sebe pyšnej a, a budu hrdý a snad si to nechám i vytetovat na tělo. <laughs> uh, 39 jsem potom viděl, že 38. den jsem věděl, že 39. rozhodně přežiju, protože nejdem na kmenovku my, že na kmenovku jde ten druhý kmen, takže jsem dopředu už věděl, že to prostě ten milník dám, ale já jsem opravdu se soustředil přejít jakoby ze dne na den, protože já jsem tu pozici na začátku neměl vůbec dobrou, takže já jsem musel okamžitě přemýšlet tímhle způsobem. Ok, a připadá ti teďka z toho castingu někdo, že tam jde vysloveně jenom díky zviditelnění? Mrzí mě to, vypadá to tak, že poslední dobou se všichni lidi snaží dostat do televize jenom proto, aby se zviditelnili, ale já, ono mě. je to potom na té hře hrozně znát. Potom okay. uvidíš, že jsou tam lidi, kteří tam šli hrát, a nebo tam šli lidi za číslama. Otázkou je, a to je třeba ono, já si vůbec nedokážu představit, co mám čekat od Mikýře. Jestli Mikýř tam je právě proto, aby se zviditelnil víc, on je teda hodně prý, jako vidět, já, já ho neznám, já nejsem asi jeho cílovka, ale Zrovna u něj si říkám, týba, tak šel tam s tím, že to chce hrát, šel tam s tím, že to chce vyhrát, anebo tam šel proto, aby mu to pomohlo v budoucnosti dál v těch projektech, který dělá. Fak, fakt třeba u něj zrovna jsem, nejsem vůbec jistý, jo, mm -hmm. ale pak jsou tam slečny, a, nebo je tam ta Jana, ta paní, a myslím si, že Jana ten mindset má nastavený. Já tam jdu s tím, že chci dokázat, že já na to mám, že to prostě jako, nevím, jestli úplně do finále, jak to myslela, ale ta to takhle nastavený má. Takže, jak vidíš, tak dva díly jsou málo. Pro mě jsou ty dva díly na to, abych to úplně odhadnul málo. Mm -hmm. Jo, mm -hmm. Nevím, proč to třeba položila uh, Adéla? To mě překvapilo, popravdě. A já, já si myslím, že ona v tom duelu, co tam bylo, tak si to uvědomila potom nějak na konci, ale možná to bylo pozdě. Vlastně možná bylo to pozdě a Mikýř zvládl to, co, to, co chtěl. No. Ta Adéla jakože čtvrtý den si řekla, hele, já fakt na to jako nemám, že si to jako vnitřně takhle rozklíčovala, že je to fakt těžký a že se přecenila. Já, já, jsem si vždycky uvědomoval to, co jste teď na castingu byly tisíce lidí a spousta z nich prostě tím castingem neprošla. A já jsem cítil tu tíhu toho, kolik těch neúspěšných je a hrozně jsem si vážil toho, že jsem fakt jako tu šanci dostal. Takže nějaký jako vzdát to, jenom proto, že jsem se čtyři dny nevyspal, nepřichází prostě v úvahu. Ale každý jsme jiný. Já ji za to nechci odsuzovat, jenom si myslím, že kdyby tam na ní někdo stál, a já bych se třeba koukal jak pirát, jako jí říká, hele, dokud to tady nevzdáš, tak to na Tomáš, jako že ji fakt se snažili jakoby pozbudit, ale myslím si, že kdyby nad ní stálo těch 10 tisíc lidí, co bylo v castingu, všichni na ní takhle koukali a říkali, ty máš to, co my ne, ty máš tu šanci teď hrát a my jsme ji nedostali, že by si to možná jako v té hlavě přece jenom srovnala. Ale zase, já jsem kluk, ona je holka, já jsem přes 40, je 22, nevím, nevím, Jestli, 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 to, co jako všechno tady teď říkám, sedí na každého. Já to takhle prostě nastavený měl. No, hrozně mi nahráváš na jedno téma, který byl minulý rok docela známý a hodně komentovaný, a to je gender pravidlo. Uh, myslíš, že teďka to bude zase zpátky, že se nesmí vyhazovat ženy uh, a bude to vlastně cílený, aby, ta, aby, ženy šly do toho, do toho finále? Hele, všichni jsme z toho asi byli překvapení, že se něco takového objevilo. Já jsem se pak snažil opravdu najít, jestli v americké sérii někde něco jako směřuje k tomu, že tam takové pravidlo bylo nebo ne. Nemůžu vycházet z ničeho víc, než to, co nám řekl Ondra, protože já nejsem součástí produkce, nikdy jsem neviděl Survivor Bibli, ani bych ji nikdy nevidět nechtěl, protože pořád mám blíž k tomu být účastník, než být S. někde na té druhé straně. Ale zmiňuji to, že holky v téhle soutěži mají rozhodně menší šanci tu soutěž vyhrát tak to prostě je. To jsou jasně daný fakta a jasně daný čísla. Jak to? Je to tak. Je to tak. Vezmi si americkou sérii, podívej se, kolik lidí dělalo statistiky a zjistíš, že opravdu holky mají menší šanci vyhrát Survivor. Tak to prostě je. Je to daný tím, že to fyzično tam hraje taky velkou roli, taky to, že kluci jsou extrémně soutěživí už od přírody, snaží se prostě, už jenom jdou dva kluci vedle sebe a budou závodit, kdo bude první na konci to holky nikdy nenapadne, jo? nebo alespoň ty, ty normální, ne ty úplně blázní, jako jsme my. Prostě v tomhle směru si myslím, že pokud je někde nastavený pravidlo, že ve sloučení musí být aspoň daný nějaký poměr holek, tak já s tím nemám problém. A minulý rok jsme tam měli vlastně někoho, kdo to vzdal vlastně díky tady tomu pravidu. Byla z toho Velká, velký moment vlastně celé té soutěže. A mě to i mrzelo, protože já jsem toho hráče měl rád. Já jsem mu fandil, jako, takže... <laughs> Mně se líbil, mě ten se tam, líbilo, jak líbil tam jako hm. uragán, ale... pak s některýma jeho tahama jsem třeba úplně nesouhlasil a to neznamená, že to je špatně, prostě jenom některé věci mi přijdou třeba až už pře pro mě by to bylo příliš. Někdo tak hm. hraje, hraje třeba na krev. Takže Jirka potom uh, to vzdal tak stejně tak jsem to komentoval asi jako teď s tou Adélou. Je tam dalších 10 tisíc lidí, který takhle stojí a koukají na tebe a říkají, ty máš tu šanci hrát a ty se teď sebral a odešel. A já jsem těch 10 tisíc lidí na těch zádech furt vnímal. Takže i když jsi byl na ostrově mimo vlastně ten svět, tak si pořád vnímal to, že já mám to štěstí. Ano. Já jsem ten jeden z deseti tisíc, který vlastně tady stojí. Já počítal tam z tenkrát, ale okay. ano, já hm. jsem si strašně vážil ty šance, že jsem ji dostal. A prostě to bylo toto uvědomění toho, my si myslím, že u těch kmenů, který dostali tu možnost tam být, tak maličko asi chybí a proto vždycky, teďko v případě lovců, tam budou mít vždycky tu větší motivaci to nevzdat a zůstat tam minulý rok tady byl covid, myslím, nebo... před dva roky zpátky. Dva no. roky zpátky, A říkalo se, že na, že tam máte jídlo a že tam, uh, že tam vlastně máte věci, které vlastně v Americe nemají. Uh, Vy přístřešek nějak už vybudovaný a tak. Takže je to vážně tak, že už tam máte věci tak a nachystaný, nebo to je úplnej bullshit? To, co bylo v televizi, to jste viděli. Uh, v naší sérii jsme měli platformu, na který jsme museli spát. V druhé sérii už ta platforma nebyla a já to třeba vnímám tak, že to bylo jedině dobře, protože oni si mohli vybrat spaní podle sebe. Mohli si v tom spaní udělat třeba nějakou měk, nějaký měkčí prostor najít. Mm -hmm. My jsme spali na dřevo dřevotřísce, ta byla tvrdá. Já třeba bych jako radši byl bez té platformy. Já jsem to vnímal tak, že ta platforma je tam za prvý z toho, že tam mají teda ty kamery, takže to je jasně daný, kde musí být. Za druhý z toho důvodu, že oni z těch ostrovů potom všechny ty věci stánou a ta platforma aspoň nezničí tu přírodu, jak by to mělo být. Tak jsem to vnímal. Jestli to je pravda nebo ne, fakt nevím. Jo. A třeba v té třetí sérii mi přijde, že těch prken na to, aby si postavili přístřešek dostali, ale jako strašně moc, to je normální reklama na Hornbach, jak by řekl asi Ondřej Samec. Myslím si, že, že budou lidi nadávat. Nadávají. A, a nadávají. Na druhou stranu já vím, jaké počasí v té Dominikáně bylo, když se začínalo točit a věřím tomu, že sama produkce si uvědomuje, jaký by to mohlo mít dopady na odchod nebo ohrožení zdraví účastníků a než by třeba riskovali, že pět, 6 lidí jim tam nastydne a budou muset ukončit tomu natáčení a tím se vlastně ohrozí úplně všechno, co je naplánovaný, tak jim tam radši šoupnou 20 prkínek, ať je aspoň trošku eliminovat od toho promoknutí v noci. No, stejně už tam máme první kolaps hnedka, začátku první noc. Nevím, to... co to je, vím, že se lidi hodně smějou, mně uh, to přišlo teda taky vtipný, ale jsem si, jako snažím se vždycky na to koukat fakt jako z obou směrů, takže ho hned nezhejtovat a říkám si, co třeba, když má slepák. Jak chceš ovlivnit, že tě chytne slepák? S tím nic neuděláš. Prostě se začneš kroutit tak paragraf, bolí tě břicho, tím to končí. Takže uh, otázkou je, co mu je, ale pokud je pět dní mimo, tak si myslím, že ho nevrátí stejně jako u nás nevrátili na tana. Takže by se neměl vracet. Přeci jenom v té nemocnici máš jídlo máš... To je otázka. Máš takový ten Kdo to říká? Luxus. Vůbec nemusí jídlo mít? Kdo, kdo, kdo na to přišel? Může tak. dostávat třeba porci rejže na večer, jako na zdar, jo? Tak. Jsi v nemocnici, tam se o tebe musí stát. Ne, jsi účastník show, <laughs> který ho odvezli do nemocnice a pořád tam s ním někdo je. Takže je to až takhle udělaný, že i v té nemocnici si si myslíš... Ano, měli jenom ty svoje špinavé hadry a tím to končilo. <laughs> Neměl ani boty, ve kterých by mohl jako cokoliv dělat. Ale to by musel říkat Natan, nevím, jestli byl někde nějakým podcastu, kde tohle to mohl vysvětlit. Zkrátka neberte to tak, že když někdo jede do nemocnice, tak najednou má extra komfort. Jo? Mm -hmm. myslím si, že pět dní už je tolik, že už ho asi nevrátí, ale jak říkám, nechci ho hned zhejtovat. Vím, že ve On to, on to, sám řekl tak hrozně vošklivě, co mu řekl jeho táta, že si strašně naběh na vidle, jo. A, a teď jako skolabuje, tak se mu to vrací jako mumerang. To samý, myslím, že řekl Sebastian, že tam bude zastupovat všechny pop, pop zpěváky. Ano, to řekl. Ty takže má na ramenou teď jako pověst všech pop zpěváků. Já si myslím, že jako říkat něco takového na kameru je strašně nebezpečný a že bych se asi jako od takových velkých proslovů raději distancoval, no. Pojďme si udělat takovou soutěž. Já ti ukážu fotky. Ty mi řekneš, kdo to je a jaký má povolání. Já bych chtěl jenom upozornit, že mě jména dělají fakt jako problém a dlouho mi trvá, než si jako jméno zažiju, jo, opravdu. Takže to nebude legrace. Obávám se, že budu mít velkou chybovost, jo. Pojďme na to. Já jsem ready. Tak jo, mám prvního účinkujícího. Uh, vím, že to je Hateris, uh, takže je to streamer, video videostreamer, videohráč, gamer, a bude tam pod Martinem? Tomáš. Tomáš. Hm. To je peklo. A Radek? Ano. A v zvláštní povolání uh, investor? Ano. Levák Bob, mimo mimochodem. Jo, jo, připomínám. To je, levák je skvělý. Já jsem teďka viděl od někoho, jak to dá to přirovnání Leváka Boba a jeho. A <laughs> musel se to tomu smát. Skvělé přirovnání. <laughs> Jako Bína, koukal jsem na ní 20 let zpátky. Uh, trenér, fitness, fitness trenér. <laughs> Mr. <Mister> Šikanátor. <laughs> jak byl, jak byl <laughs> Hele, ale jako není to úplně dobrá vizitka, že, že se vlastně tohle dostalo ven. A ještě k tomu takhle hezky na ostrově, že se setkal s někým, ke komu se takhle choval. Já jsem měl třeba na základní škole vždycky jako spíš půjde ochranářský, než že bych někoho šikanoval, takže i když jsem viděl, že se někdo někom vozí, tak mm -hmm. jsem byl ten, který dovedl jako přijít a říct, se na to někoho bejt, takže tím samozřejmě u mě trošku bodu dolů. Myslíš si ale, že to bylo, s proměnutím od Leváka Boba, uh, nějaká taktika už, ne, že to ne, takhle řekl? Nebo ne, že viděl to, jsem to opravdu. Že to napálo že to prostě viděl a napadlo to tak rovnou. A Takhle, testo. já ti musím říct upřímně, že nejvíc se mi zatím líbí tenhle ten hráč. Okay. Obecně ta jeho jakákoliv mluva, cokoliv říká, tak se hezky poslouchá, má to hlava a patu. nehledě na to, že jsem slyšel, že dělal něco i v IT, takže samozřejmě i tohle jako blízkost je tam velká. Vyvšiml jsem si, že je snad větší než Ondra. Ano. <laughs> že je opravdu je obrovský, ale zatím musím říct, že tohle je jako můj největší oblíbenec. Dobře, tak jo, tak pojďme na to. Pojďme dál. Policajtka. Uh, jo, jméno, viď, chceš? Ano. No, nevím. Kristýna. <laughs> Kristýna. Kurník, promiň, Kristýno. <laughs> Mimochodem, moje druhá favoritka. Uh, adeptka na vítězství, podle mě. Podle mě taky. Já, jak jsme se bavili vlastně o těch fyzických hrách a tak, tak si myslím, že jakož je to policajtka, bude, mít, bude, fyzicky zdatná, bude mít výdrž, bude i psychicky odolná. Je, jako je pravda, že za ty první dva díly moc nemímám, což nemusí být vůbec špatně, ale přesně jak říkáš, z pohledu toho, že to je policajtka, tak od ní očekávám, že by pro ní spousta věcí na ostrově neměla být vůbec žádným problémem. Jdeme dál. Pro mě nejméně sympatický hráč. Nevím proč, na to, že to je umělec, tak to, to, jak vypadá, na mě vůbec nepůsobí dobře. Takže Bandurko, ano, přesně tak. A je Jinak to... je to Martin. Ano, a je to art director. Ale co jsi říkal na něj? Udělal v prvním díle takovou větší oslavu proti Pirátovi. My MMA fanoušci tomu říkáme na Izzyho, zvukem a šípem. Já, já musím říct, že obecně <laughs> uh, uh, Mao Vamos, Mao ve mně pořád uh, zbuzuje uh, osypky. Absolutně nesnáším všechny tyhle ty typy a nějakého radování a nějakých vlastních jakoby motivačních písniček, nebo co. Jediný, co snesuje haka, když koukám na, na rugby a hrozně by mě to vadilo od obou těch týmů, co si tam vymysleli. OK. Myslíš si ale, že to bylo jenom unáhlený, nebo tady to se bude opakovat dále? Hele, já okay. se obávám, že to budeme furt mít na talíři, tyjo, jako je to strašný. J Jack? Ano a hotelový manažer. Za mě největší neoblíbenec. Ty jo. Ten kluk, já jsem na začátku, když jsem viděl medailon, no tak říkám, to je strašný, jak ho mohli vzít. Ba naopak, hra je moc hezky. Uh, to, že tam má problém s tím mluvením, mě vlastně nevadí. Myslím si, že ho vybrali velmi dobře, že to bude velmi zajímavý hráč. No už tam hrál nějakou skrytou imunitu, jako nenápadně zahrabával, nenápadně, aby to všichni viděli, jo. takže v úvozovkách nenápadně. Jo, jo, říkám, mně se zatím jako jeho hra líbí. <laughs> Cestovatel e, povolání, kterému závěrím, e, má přes půl na YouTube a je to Martin Zadev. Ano, ano Dobrá. přesně tak. Hezky. Veronika. Studentka. Podle mě bude velká podrazečka. Ta hra co rozjela dobrý, ale všichni prokoukli vlastně. Takže okamžitě chtěl... že se to ní otočilo. To, to jsem jako... se tě chtěl zeptat. Rovně přeskočíme i do toho prvního dílu. Tam byl s Pirátem vlastně počítání trojelníků, který si vlastně rozebereme ještě, ale oba dva udělali jinou takovou lež. Jaká lež byla pro tebe lepší? Já obecně to dělám tak, že když nemusí zalhat, tak, tak nezalžu. Ale když něco neřekneš, tak to není lež. Podle mě udělala velkou chybu, jak to zahrála. To, že něco skovala OK a mohla, mohla přijít a fakt na férovku říct, hele, jako měli jsme něco dělat, a vyhrála jsem, aby jako, nebo naopak prohrála jsem, to je jedno, záleží, jak si zrovna cejtí, aby ten kmen Butí úplně nepře, aby v tom kmeni nevypadala jako slabá, že prohrála, anebo naopak, jestli jí to pomůže, že hele, sice jsem prohrála proti Pirátovi, a, ale něco. A, ale přinesla tu informaci, na ostrově máme někde imunitu a nápověda taková, taková, dalo se s tím pracovat líp, než jak to udělala. Jo, jenže už ji neuvěřili hnedka ve začátku. Ano, zahrála to blbě. Hnedka už tam na sebe udělá nějaký pomyslený terč, že bude mít imunitu. Když a ta... to neumíš, tak to nedělej. Pojďme dál. Uh, krásný jméno, pamatuju si díky tomu, že jsem koukal na zaklínače, to je nefér. Uh, Měl jsem možnost vidět se na snídaní znovu s jejím bratrem a strašně sympatický bráchu. Dozvěděl jsem se, že nikomu z rodiny neřekla, že jde do Sudova Fakt. A jinak tam má napsáno influencerka, což si myslím, že je nejhorší povolání na světě. Mě, mě všeobecně baví, jak je tam vždycky povolání influencer. No, to, to je skvělé. To je strašný, jako, no, Ale tak jako chápu, je to ještě jako mladý. No. Ale spojil se s pirátem docela dost dobře. Uh, už no, tam, už to, ten... že mu sedne na záda a nechá posilovat jako hladovýho fréra, ano. Ne, jako vypadá to, že tam uh, něco spolukujou, že tam nějaká aliance bude. Ona dokonce s nějak zmiňovala, že se s nima chce potom vidět i po soutěži, tak jsem si říkal, jo, jeho manželka tě jistě ráda uvidí, možná tě naporcuje, ty jako, jako, řízek na večer a uvidíme, jak se vyvine. Ale zatím, zatím vypadá, že tahle holka je právě jedna z těch, co ví, proč tam je. Ačkoliv je kmení kmeni titánu. OK, pojďme dál. Sebastián Uh, tomu fandím. Uh, zatím se mi líbí, jak hraje. Dokonce i jak mluví u ostatních, je to vidět, že ten kluk uh, je fajn asi i v normálním životě. Viděl jsem se s Andreou, hned jsem jí to říkal: hele Sebastián se mi tam bude líbit. Co jsem slyšel, tak vlastně nevěděl o týře nějak moc, ale věřím, že ho Andrea nabiflovala, takže by měl být připraven. Je to výhoda, teda má výhodu oproti ostatním. Jako určitě, přece jenom jako ta Andrea ho připravila na to asi, jak co bude probíhat a pro něj to už tudíž nemusí být úplně takový šok jako pro ty ostatní, už vědělo, do čeho jde. Na druhou stranu já jsem třeba říkal, když se mě chtěl někdo zeptat na něco, hele, projdi si to sám, protože i to je část zkušenosti, kterou prostě si sebou poneseš potom už navždy domů. Mhm. Takže proč prozrazovat nějaký kapitoly knížky, kterou si teprve chceš přečíst? Jasně. Ale teďka se spojil s mitířem. To je takový mladý duo. <laughs> jako, jako dostat od někoho imunitu a smět ho říct, a jde na duel, je asi sen každého hráče, který tu imunitu v tu chvíli mít nebude. Neby. by. Stejně si říkám, že kdybych dostal tu imunitu, tak jako mohl bych už někoho zradit, jako v tu chvíli, a asi v tu chvíli to takhle nehrál tu roli. Víš, protože přeci. Co by se stalo, kdyby mi Kyř Jak by se cítil? No sám v tu chvilku by byl sám, protože oni jsou duo, že jo, takový, nebo hrozně se spojili a Mně to přišlo zbytečně, alianci. zbytečně trapný to gesto a dokonce jsem si říkal, že tady uh, jdeš jako tomu, tomu Marfimu naproti a ne, nestalo se naštěstí, protože si myslím, že bez mějky, že by ten začátek byl relativně potom jako, jako nudný a ne tolik zábavný. on tam opravdu teď kontušou jako vytváří hodně silně. Ano. Ale tohle to byl takový ten typický případ toho, kdy si pak řekneš, tohle jsem prostě dělat měl, protože se mi to vrátilo jako bumerang. OK. Myslíš, že někdo z těch, vlastně když vytváříš takhle ty dua nebo vlastně ty aliance, kdo tam má k tomu nejblíž, takovým tomu bodnutí dozad, jak se říká? No já jsem uh, sledoval právě tu Veroniku a myslím si, že ta Veronika jako tam bude schopná lítat z jedné aliance do druhé a bude schopna podrážet pro to, aby šla dál. Na ní jsem z, tohoto, z toho směru nejvíc vědavej. <laughs> uh, Mikiska. Ano. Martin Mikiska. Ano. Ano. Martin ano. Mikiska. Ano. Ano. Okay. Showman. Udělal z toho vlastní show. Komik tam má napsáno, ano. Ano, přesně tak. A udělal z toho vlastní show. Všichni o něm mluví, všichni ho skonňují. Uh, co si o tom myslí, že vlastně on je ta ústřední vlastně postava teďka toho survivalu? Kdo se směje naposled? <laughs> Ten se směje nejlíp. Tak. Dobře. Rachel. Ano. Love Island. Návrházka. <laughs> Modní. Modní okay. Každopádně u ní mě překvapilo, že spoustu lidí na ní nadává, ale přitom, když nebyla v první dílu, tak ty komentáře, kde je, kde je, co se s ní stalo, panebože, kde je, a panika obrovská, mě pobavilo. To bylo šílený, tahoun. Tohle je klíčový máš půlku lidí, kteří budou říkat hernajs, proč tam je, a druhá půlka ti řekne, proč už tam není. A to budeš, s tím se budeš setkávat skoro furt. Prostě lidi budou říkat duely jo, duely ne. Proč mají přístřešek, proč nemají přístřešek, proč mají kokosy, proč nemají banány. Takhle to furt pojede. Tisíc lidí, tisíc názorů. Jo, Některé názory mají trošku hloubku mm -hmm. myšlenku. Líbilo se mi, že třeba někdo je rozděluje teď na tři skupiny: na lidi, kteří jsou mu úplně nesympatický, na lidi, kterým fandí, a takový ten jakoby zdravý střed. Ano. Tak uh, u Ráchel, ona bude určitě ten člověk, který způsobuje kontraverzi, bude rozdělovat ty tábory, a je to přesně člověk, který by měl vlastně způsobovat i ty problémy na tom ostrově. A to je to, co divák chce. Ona tam nezapluje jenom tak jako nějaká šedá myš, ona začne vystrkovat drábky a budou vznikat konflikty. Stejně tak, jako vzniknul konflikt mezi Jackem a Filipem. Ano. Tak stejně tak si myslím, že začnou vznikat konflikty s ní. No je to adept do sloučení určitě, do top desítky. Každopádně, co jsem o ní slyšel, tak nebyla zvána produkcí, ale ona se hlásila sama. Ona chtěla být součástí vlastně tady té show. A kdo by nechtěl? Půlka někteří, někteří, Lafajelendu a půlka Big Brotheru věřím, že by chtěla jít do Survivoru. Proč ne? E, ona stačilo prostě zažádat do castingu a věřím, že jestli si někdo všim, že tam je, tak e, díky tomu, že byla v Islandu, tak asi měla tu cestičku trošku lepší. Nechci teď kritizovat, Jasný. protože e, Loni třeba, Karolina Krézlová, jak, jak jsem potom ukazoval, tak s náma normálně procházela v první řadě standardním konkurzem. Mm -hmm. a, o tom, jak se tam dostala Ráchel, vůbec nevím, takže o tom bych ani neměl mluvit. OK, pojďme na poslední. Ornella zastupuje tady maminky více dětí, oni mají, myslím, tři. Ano. A podnikatelka? Ano, má to tam napsáno. A jsem na ní zvedavej, ale první dva díly naznačují, že jí to zatím úplně nedělá dobře, být na ostrově. A zase je to o tom mindsetu. Já se jí trošku zastanu v jedné věci. Pokud máš děti, a pokud si zvyklý na ty děti a najednou je nemáš, tak se musíš poprat ještě s tímhle, s tím jedním prvkem navíc. Mm -hmm. A to je ten, ten, za mě to bylo ten stres, velký stesk po rodině a po dětech. Uh, Otázkou je, co jí složilo, jestli jí složilo právě. A pak tomu třeba si to nastaví v té hlavě, ale já si myslím, že ne, že ten stres po té rodině spíš bude jako narůstat, než aby odezníval. Takže to bude mít těžký. No, my, si nedá do duelu, protože jí byl blbě a nechal se slyšet, že vlastně nechce jí tak a dávat díky tady tomu do toho duelu, až že, že půjde radši on sám. Udělal ze sebe takovou oběť až. Tak co si o tomhle tak myslíš, že se obětoval za jinýho hráče? Nebo je to určitá taktika, jak, jo, jak, si omlouvat vlastně nějaké své chování? Úplně nejlepší je udělat ze situace situaci win pokud věděl, že by měla jít a to se tam domlouvalo, že jo, že půjde Oranova proti Adele a že jedna z nich z těch, kterým není úplně dobře vypadne, tak pokud měl nějaký svoje zájmy, jak se upevnit, upevnit si svoji pozici v kmeni, upevnit si pozici před kamerou, upevnit si pozici u diváků Survivoru, tak ta situace je tak, jak to udělal to win-win. Okay. proto se musel zbavit imunity, protože sám sebe nominovat nemůžeš. Ta tě chrání, takže i důvěra to, že někomu dáš tu imunitu, aby tě řekl. Uh, za mě je pěkný divadlo, myslím teď divadlo v tom dobrým slova smyslu, nemyslel jsem to teď možklivě, ale strašně velký risk. A jak říkám, pokud jdeš tomu bohovi ostrova takhle naproti a takhle se mu vysmíváš do ksichtu, tak si myslím, že... A dobrá, tak Marfyho zákonu, nebudeme teda nazývat Boha ostrova, ale řekneme Marfyvu zákon, tak si myslím, že se mu to vymstí. Já si myslím, že to bere vážně. Už dělal si tetování i, co všecko, což nastehni, co všecko tam musí udělat, nebo, nebo tak nějak jsem to slyšel. Dá se to vyhrát i bez tetování. Téma trojúhelník. Bylo to hrozně komentovaný uh, lidma na sociálních sítích, kolik vlastně bylo těch trojúhelníků. Uh, v soutěži jsme viděli 30, je to vážně to číslo? Hele, já jsem, když jsem na to koukal, jsem říkal, 30 to rozhodně není, musí to být víc. A říkal jsem si, to jim přece nemohlo jako utíct. Takže jsem okamžitě potom druhý den jsem si to nakreslil a věnoval se tomu. A furt jsem říkal, tam mají určitě chybu, mají tam chybu. Ne, chybu tam opravdu nemají. Nemají. <laughs> mají to opravdu správně. A až jsem se jako chytil do vlastní pasti takový tý, Těch, těch lidí, kteří hledají cokoliv chybně, jakože tam ta produkce má, tohle je jedna z věcí, kterou si prostě nemůžou dovolit dělat blbě, já jsem byl milé překvapen, že tam produkce dala uh, tenhle, z toho verzi, protože pokud někdo koukal, a myslím, že to bylo ve 41. sérii, tak tam byl totiž trojuhelník, který byl malinko složitější a byl to, byl to tenhle trojuhelník. A tam na něm, na měli ne 10 minut, ale měli na něj dokonce, mám pocit, půl hodiny. A tohle už je opravdu makačka spočítat. <laughs> Jiný level. Samozřejmě můžete si najít na internetu výsledek, ale proč? Pokud to někoho zajímá, udělejte si teď print screen a mrkněte se na to, kolik kus skýtá zrovna tahle hádanka a žijte se trošku do situace těch účastníků, kteří tam u toho jsou. A mají na to 30 minut a musí přesně určit ten výsledek. Dobře, tak tohle je na vás právě, napište nám do komentářů, kolik trojúhelníků zde vidíte. A my v dalším díle odhalíme tu pravdu. To se dále najít na internetu. a, tak to neříkej, nedělej návod. Třeba si to někdo vezme a bude chtít... My určitě řekneme to číslo samozřejmě. Bude chtít to počítat. Ale je, to, rozhodně zajímavá, rozhodně zajímavá hádanka. Je, a to je právě pro vás. Po a štíba že Frajky, a frajer, fr frajer, frajer si že chrápe, tak za to budeš Tak prostě jsi Teďka jsme viděli hádku mezi Filipem a Jackem. Co ty na to říkáš? Je to moc brzo na takový emoční výjevy? Hm. Z pohledu diváka a z pohledu průběhu té show je super, že už teď tam začínají takovéhle konflikty. Z pohledu člověka, který na to koukal a člověka, který má taky dítě, ale už je o něco starší a zkušenější. Mi přišla reakce Filipa úplně jako mimo mísu. Ale jako úplně mimo mísu. Ten kluk si akorát potřeboval něco dokázat v tu chvíli aby využil k tomu jako zbraň nebudeš něco jako tady o mým dítěti. Myslím si, že to bylo úplně jako, jako zbytečný a i mě jako vlastně tady ty mm, komentáře lidí utvrzují v tom, že to, co jsem si jakoby v tu chvíli myslel já a vnímal jsem to jako, že to bylo jako až přes čáru, takže to vlastně potvrzují. Pokud bude Filip rozumný, tak by si měl uvědomit, že spousta věcí může být konfliktní už jenom z pohledu té jazykové bariéry, že ten člověk nebude umět tak jakoby hezky, teď mi nenapadá to správný český slovo, košatě, květnitě říct to, co chtěl vyjádřit. Řekne to asi jako dost na hrubo a on to ale zrovna od toho Jacka bude muset asi umět taky takhle přelouskat a vzít. A hlavně by si měl Filip uvědomit, že reprezentuje hasiče, který máme všichni v úctě, nebo alespoň no. já je mám v obrovský úctě. A jestli jim chce dělat jako takovouhle jako reklamu, tak to teda potěš pán Bůh, Právě to povolání docela proti němu hraje. Ale každopádně, jaký to bude mít vývoj na tu hru jako takovou? Přeci jenom nikdo to nezapomene. Není to tak, že tady tu hádku zapomeneš. Hmm, to je otázka, někdo je splachovací, ne, někdo ne. A pokud si to kluci taky spolu, a znáš chlapy, někdy si, si rozbijou hubu a už jsou v klidu, můžou si to někde vykomunikovat a budou taky v pořádku. Jo, ono se to dá uklidnit. Těch, těch situací, kdy se bude muset někdo stáhnout nebo ulevit si z nějakých jakoby svých požadavků, vys tam to bylo nějak o nějakém spaní v přístřežku. Mm -hmm vedle toho bandurka, který teda prej chrápe. A tady musím, že se mi Jack strašně líbil, protože Jack nám popsal čtyři druhé chrápání toho bandurka, jo. Hele, a já jsem byl úplně jako úplně v té jsem si říkal, tak to je fantastický, jak on to vysvětluje. Já mám taky totiž slabý spaní a musím říct, že třeba, když musíš někde přespat zrovna s nějakým kolegou z práce, protože jste někde poslaný na služebku, tak uh, jsem vždycky vybaven pro jistotu špuntama Marouši, abych jako se vyspal. A, a, jako chápu, že tohle to může být K.O. kritérium a toho bandurka vyhoděj, protože to je věc, kterou fakt jako nechceš. Máš toho plný zuby, aspoň večer chceš mít klid, večer potřebuješ načerpat síly a pak tam bude někdo, kdo spí, ale ty nespíš. A to je opravdu na tom dát kudlu za <tějí> Tak uvidíme, co se stane. Každopádně zůstaneme ještě u toho druhého dílu. Uh, Titáni stále bez ohně. Musí, co na to říkáš? Je to... Nekoukali snad na druhou sérii, tam byl Pítr, který měl pokličku a rozdělal oheň pomocí pokličky. Já vím, že tam zrovna mají teď blbý počasí, že tam toho sluníčka moc není, ale jeli na ostrov, kde se rozdělává oheň případně i jinými způsoby, měli trénovat. Měli trénovat. To, co tam předváděl Mikýř, byl těžký amatérismus. Ten má kurz přežití, ale. No, bacha, to, bacha. Ten říká, že má kurz přežití. Ten evidentně nemá, protože už jenom to, jak tam položil to dřívko, na to, na to aby rozdělal. Tam se totiž musí uh, z toho dřeva uvolnit takovej, jak oni to vždycky říkají, uhlík. A on to měl strašně daleko od toho vykousího kraje, takže to dělal blbě. Já nejsem teda specialista na přežití, ale myslím si, že celý kmen, v tu chvíli nemá důležitější věc než přístřešek a oheň. A i kdyby on už to s tím klukem nezvládnul a věřím, že to je fyzicky extrémně náročný pro člověka, který to pravidelně nedělá, tak tam musí sednout druhý, třetí, čtvrtý a takhle se prostě budou střídat. Stejně tam noci spát nebudou, to ti garantuju, první noce se nevyspíš, takže nic jiného, než rozdělávat oheň tam na starost nemají. No a co říkáš vlastně, zůstaneme ještě u Titánu, na ty jejich aliance. Teďka vidíme, že Pirát, pirát tam nějak se skupuje lidi, Mikíř tam je duo se Sebastianem. Myslíš, že má nějaká jakoby, velkou budoucnost jakože i do toho, do, toho, do toho slučování a tak? Dokud mají kam šahat, mm -hmm. z pohledu toho, koho chtějí vyloučit, tak jsou zatím v pohodě. Oni vědí, že Adéla byla na odpis, odešla. Mají tam Ornelu připravenou na odpis, takže se vlastně nemusí strachovat. Okay. Jo, jakmile se ten počet lidí začne zužovat a ty lidi k sobě mít blízko, pak začínáš řešit problém, koho vyhodit. Menovku můžeme úplně přeskočit, ale Adela odešla, odešla s brekem. Co na to říkáš? Chceš ještě jí něco říct nebo chceš k tomu něco dodat? My jsme se o tom bavili, jak to měla nastavený hlavě. Odešla, dostává podle mě dost velkou čočku na sociálních sítích. Nemůže nic jiného čekat, když to vzdá tímhle způsobem. Jako já se těm lidem nedivím fakt teď těch 10 tisíc lidí, minimálně těch 10 tisíc lidí, který neprošlo castingem a nedostalo tu šanci, ji budou nakládat, ale nesmí to být podle mě jako zase extrémně osobní. Já jsem tady a mám tady připravenou fotku, jakou dala Jennifer Lopez, když není nalíčená na Instagram. Pokud někdo umí pracovat s fotkama a umí svůj Instagram dělat tak, že je extrémně atraktivní, tak ho ten Instagram dovede dokonce i živit. A nevidím důvod, proč by měl někdo srovnávat, jak člověk vypadá na Instagramu a jak případně vypadal v té reality show nebo v reálu. Všichni na Instagramu jsou nějakým způsobem přikrášlený. Já teda můj Instagram je tragický, tam jako filtry nehledejte. To víme. Když budu chtít udělat fotku <laughs> sčí, tak ji dám do Černobíla, ona Černobíla hodně odpouští. Uh, takže jako tohle z mi nepřijde vůbec jako. Já, ji já můžu, když se s ní potkám, tak ji řeknu, Adela, ty jsi to vzdala, tím sně strašně naštvala. Vlastně, že si nereprezentovala to, že si dostala tuhle tu obrovskou šanci. To je všechno. Každopádně, máme dva díly za sebou, a teďka přichází rubrika, jmenuje se to Hlas lidu. Tady budeme číst vaše komentáře, které jste napsali na sociálních sítích, a já to tady budu probírat s vláďou, aby řekl on na to svůj názor. Každopádně, už jsme tady spoustu těch komentářů, vlastně těch příspěvků probrali, jako je srovnání amerického surreyu a českého. Například i s celebritama. Patří do soutěže, nepatří do soutěže. Dále jsme tady měli, jestli by se Michal měl vracet z té nemocnice nebo ne, a vlastně jak to vlastně bude dál. Pak Jack. Hodně lidem vadí, že, že, mu, nero, že mu nerozumí a vlastně jak hraje. Pak tady máme Mikýře, kterýho jsme taky probírali, a vlastně johru, ale zaujal mě přeci jenom uh, jeden vlastně koment, a to je, Český Survivor se dějí na dvě doby, před Mikýřem a po Mikýřovi. Na mě jsou dva díly strašně málo, abychom mohli mluvit o takhle silných gestech nebo o prohlášeních. Ještě si počkejme, protože pokud Mikýř vypadne jako třetí, čtvrtý, pátý, šestý, tak na něj pomalu historie zapomene. Je to, je to krutý, ale opravdu si budeš pamatovat spíš ty lidi, co se dostali do sloučení a dál. Tak to prostě je. A tak si myslím, že tohle z může být dokonce i někdo z jeho blízkých, co se stará o sociální sítě a může se snažit trošku jako rozvášnit ty lidi a trošku ty diskuze, aby se o tom mluvilo. Je to jedna z marketingových věcí, teď nechci jako, jako opravdu jako pomlouvat, jo? ale klidně to tak může být, že pojedou až takhle jako tvrdou hru. Já bych třeba řekl, že mohla být doba před Jirkou a Hanouskem a po Jirkovi Hanouskovi. Jo. Tak je pravda. Je fakt, že vlastně to je má vždycky jednoho takového výrazného člověka. A Co je někdy, tam může jako být klidně i víc, jako by jo. Jako, ano, začalo se dělat, hrát a Mikýř má navrh, protože je to člověk, který s médiama a kamerama dělá, je to pro něj přirozený. Já jsem to hodně popsal v té knížce, jaký to je pro člověka, který kameru nezná, který nezná, jak pracuje kamera, jak se musí postavit, jak má mluvit na kameru. To všechno je pro tebe všechno nový. Tyhle lidi už to, už to mají, už tuhle stup můžou dávno přeskočit a jsou volevli dál. Jsou volevli dál, oni si dovedou dělat srandu během rozhovoru. Ty seš vyklepaný, aby si vůbec řekl svoji větu správně. A dokonce se i trošku bojíš toho, aby se tě ten Ondra na něco nezeptal, protože seš tele, který neumí mluvit do mikrofonu. Chápeš to, je to úplně jiná situace. Mikýř prodává přesně to, co umí, má za sebou XY zkušeností. Já musím říct, že k němu mám obrovský respekt za to, co dokázal na snowboardu. Jsme. Za mě jako je vidět, že to není jenom jako udělal mě internet, udělal mě Instagram, nebo já nevím, udělal mě YouTube, nevím, co všechno teda jako za ním je. Je to člověk, který evidentně umí pracovat s tím, že jsou nějaký pravidla, že musí něčeho dosáhnout, že je zatím píle, trénink a tu pak někde jako zúročil. Mám pocit, že dokonce dvojnásobné republiky. Ano. Takže za mě takhle klobouk dolů tomhle v tom směru. Z jeho Instagramových věcí já fakt, jak říkám, moc jsem toho neviděl, to, co jsem viděl, mě úplně nenadchlo, nejsem tudíž jeho cílovka, já mám radši inteligentnější humor, trošku víc propracovaný, méně zprostej, ale ano, Survivor, tak jak začal, tak Mikýř je jako rozhodně jednou z těch hlavních postav. Je to Mikýřova show a tím, abych takový skončil, protože uh, Mikýře skonujete v mnoha, v mnoha podobách. A Mikyš rozjel obrovskou show a je to vlastně teďka jeho. Ty první dva díly patří jemu. Ale je to tak, z 24 lidí nemůžou zářit všichni, spousta lidí bude teď kon v pozadí. Je to i výborná taktika, nebejt úplně vepředu. To všechno nahrává Mikířovi do, do karet. U nás jsme měli Adama, který zářil. Od začátku byl člověk, který byl jako oheň a voda v jednom. Na druhou stranu ty ostatní lidi postupně začnou na tu jeho pozornost žádlit. Oni totiž jsou v té soutěži taky. A oni chtějí být taky vidět. To je důležité si uvědomit. Málo kdo to umí hrát tak, že mu vlastně úplně jedno, jestli ta kamera tam je nebo není. Protože ten titul na konci, to není o tom, jak často jsi před kamerou a co si na tu kameru prodal. Přesně tak. No, nechme se překvapit na ty další díly. Zajímá Já se mě na to. Ně těším, taky. těším se na to moc. Každopádně pro vás, kdybyste chtěli nějakou té, nějaký téma, který tady máme probrat, a nebo i s naším vězným hostem, který ho budeme mít. Men, který tady chceme mít, prošlo nápady a už jako předmluvy s těmi, kdo by nás tady mohli navštívit, je hodně, ale já člověk, já jsem člověk, který nerad slibuje, protože za prvý na sobě budu mít tlak, abych to dodržel, a za druhý nechci se dostat do situace, že jsem něco slíbil a nedodržel. Takže hosti budou, doufám, jak vězní, uvidíme, no. a diváci se mají na co těšit komentujte naše video a autora nejzajímavějšího komentáře si vyberu a spojím se s ním, jestli bych chtěl být součástí našeho, našeho pořadu a spojíme se s ním live. Co ty na to? Jo, proč ne? Pokud někdo bude mít zájem si tady s náma online popovídat a položit nám otázku, za mě dobře. Děkuji za to vlastně, Vádě, že jsi tady s mnou byl, že jsi se mnou do toho celého šel, i když nemocnej. A já se těším na vaše komentáře, ať budou negativní či pozitivní. Těším se vlastně na ten další náš průběh, až se tady s někým spojíme a až tady bude i host. Takže nás sdílejte, komentujte a my se na vás budeme těšit příště. Já moc děkuji, Dané. Já musím říct, že Dan má připravených jako opravdu hodně zajímavých hostů. Hosty, který si nedovedete ani představit. Jestli to vyjde, tak to bude fakt pecka. Ale jak říkám, zatím nechci nic slibovat a musíme to posunout jenom prostě dál. Děkujeme Kinoboxu, který nám tady to vlastně všechno umožnil, tady to profesionální studio. A nejenom náš pořad, najdete na jejich YouTube kanále, a kde tam si je ještě spoustu zajímavých podcastů a my se vám těšit znovu příští týden. Tak za týden, ahoj. Ahoj.